Opakování, násobení a dělení čísly 8, 9, strana 21, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte do tabulek chybějící údaje. Tak jdeme na to sloupeček A. Tady mám trojku. Co s tou trojkou mám udělat? 8 více, čili číslo, které je 8 krát větší. Jak ho vypočítám? Krát více znamená násobit. 8krát více znamená násobit 8. Třikrát 8 rovná se... 24. Trojka stále číslo o 8 více. O 8 větší číslo než 3. Jak ho získá? O více znamená přičítat, o 8 více přičítat 8. 3 plus 8 rovná se, 11. Ukázka první tabulky, jdeme do druhé tabulky, sloupeček E, tady máme či, číslo 81. Co s ním uděláme? 9 krát méně, čili jak z 9 krát s menším číslo 81? Které číslo je 9 krát menší než 81? Zjistíme to, když víme, co znamená krát méně. To je dělit 9 krát méně, dialit 9. 81 děleno 9 rovná se 9. Číslo 81 nám zůstává, ale tentokrát o 9 méně. Chceme zjistit číslo, které je o 9 menší než 81. Víme to, jak to zjistíme? O méně? Ano, to znamená odčítat. O 9 méně odčítat 9. 81 minus 9 rovná se. 72. Ukázky máme za sebou, takže se podíváme rychle na řešení. Pro jistotu řešení máme správně, čili vy dopočítejte i ostatní sloupečky, ale vždy si uvědomte, co s těmi čísly máte dělat.